V neděli ve Tvrdonicích rozhodně nuda nebyla. Konaly se tam totiž hned dvě akce vedle sebe, obě zaměřené na děti a rodiny. Tradiční den dětí a první ročník akce fotbalové hody. Nejdříve jsme s kamerou a mikrofonem zavítali na tvrdoňské fotbalové hřiště, kde se odehrála nejspíše největší fotbalová akce v historii obce. Šlo o fotbalový den zaměřený hlavně na rozvoj sportování dětí. Zároveň se hrál mezinárodní turnaj a hlavním hostem celé akce byla česká fotbalová legenda Tomáš Rosický. Já si myslím, že na to, že je to po první nebo nultý ročník, tak si myslím, že je to velmi úspěšná akce. My jsme se kdysi domluvili s mým kamarádem, že bychom uspořádali tady tento turnaj a zároveň to spojili jakoby s dětským dnem. A myslím si, že určitě i návštěvnost na to, že je to první ročník, tak je velká. A co byste mohl říct o programu, který návštěvníky čeká? Program je tady víceméně zaměřený jak na fotbal, že máme tady žákovské družstva v 11 letých a zároveň je tady dětský den, kde je game zóna, jsou tam čtyři hrací prvky, takže možnost dětí malých, že se tam vyblbnou, tak je to krásné. Na samotný turnaj Alexandria Cup přijala spousta zajímavých fotbalových klubů. Takže je to domácí FK Podluží, výběr Jihomoravského kraje, pak je tady Sparta Praha, Zbrojovka Brno, MŠK Žilina, Slovan Bratislava a Děr, myslím, je to Děr, asi jsem to řekl, 8 mužstev. A čím to je vlastně, že se takhle poměrně velká akce koná zrovna ve Tvrdonicích, proč se nekoná v nějakém větším městě? No, právě protože mám kamaráda, který vlastně víceméně dělá do fotbalu, nebo je víceméně šéf ligové, nebo fotbalové ligy, jo. Takže on mě oslovil tady s tímto, že bychom mohli uspořádat tady tento turnaj. No tak jsme prošli tady ten areál, to bylo někdy v únoru letošního roku, no a dopadlo to dobře, jak vidíte. No, to opravdu dopadlo. Co říkáte na dnešní akci? Je to vlastně pro děcka, co hrají fotbal, vlastně ještě to nezažili, tady takovýto velký turnaj proti takovýmto manšaftům a je to jenom pro růst vlastně dětí, je to perfektní akce, je to super. Rozhodčí je popravdě dost nevděčná práce. Spousta lidí jen nadává, že špatně pískají a tak dál. Jde ale o velikou zodpovědnost a pan Pavel Bujovič to rozhodně nebere na lehkou váhu. Vy byste teda měl hodnotit objektivně a celkově rozhodovat objektivně, ale kterému týmu fandíte? To je velmi těžká otázka, ale velmi jednoduchá odpověď, protože nemůžu fandit samozřejmě žádnému klubu, protože vlastně já jsem tam o to, aby kluci dodržovali fair play jenom. A tak, aby hráli a vždycky samozřejmě nech vyhraje ten nejlepší. Je tohle poprvé, co jste rozhodčí? Určitě ne, pískám už další dobu, takže jsem tady z vesnice vedle, takže jsem rád pomohl tady s pískáním klukům. Je to skvělý zážitek, parádní je to tady a jsem rád, že jsou tady. Je tohle největší akce, na které pískáte? Největší asi ano, protože jsou tady opravdu týmy vlastně i z vedlejších zemí, ze Slovenska, z Maďarska, týmy od nás hodně, je tady špička, takže určitě je to největší akce, ano. A jak se vám vlastně píská, je to veliká zodpovědnost pro vás? Je to určitě velká zodpovědnost, ale naštěstí je to fajn, protože žádný problém zatím tady nebyl a snad ani nebude, takže všechno v pohodě, všechno fajn, super. Adame, výborně. No a pro ty, kteří si nemůžou zahrát na hřišti, je tady nachystáno několik stanovišť, na kterých si můžou také zakopat do míče. A hned vedle fotbalového hřiště se konala jedna o něco tradičnější akce než fotbalové hody. Den dětí. Právě se nacházíme v areálu Tvrdonických národních slavností, kde probíhá již tradiční dětský den.
Je to odpoledne pro místní i přes místní děti. Máme tady různé atrakce, jako jsou vodní, kde děti si můžou vyzkoušet aquazorbing, lodičky. Potom tady máme bodyzorbing, to jsou nafukovací koule na vodě, na souši, s kterými děti si můžou zahrát fotbal. Z nafukovacích atrakcí dále tady máme za mnou velkou nafukovací skluzavku. V dětském koutku máme malý nafukovací hrad pro nejmenší, jsou tady různé soutěže pro ty nejmenší, jako je hod na cíl, potom dále běh s koníkem kolem překážek a děti za to úkolí potom dostávají sladké odměny. A kromě tohoto všeho byly na dětském dnu i místní hasiči. Ti děti vozili po rybníce v motorovém člunu a byli pro ně celou dobu k dispozici. Dále se akce zúčastnila i vězeňská služba České republiky. Podívejte se sami, co dětem předvedli. Vidíte, psovoda obchází. Obchází vedení, kde psovi jasně vytýčí, co bude dělat. Pes byl vyzván k tomu, aby ukázal, a vidíte, bez problémů hned okamžitě našel drogu tady v tomto. Tady vidíte, že dostal hračku, je to odměna pro psa. Co jste to právě předváděli? Tak byli jsme vyzvaní sem na dětský den do Tvrdonic, aby jsme udělali ukázku našeho výcviku. Ukazovali jsme výcvik služebních psů, jak drogařů, specialistů psů, tak psa ohledně poslušnosti, a který má za úkol, jak jsem říkal, na té poslušnosti tomu těm lidem ukázat, co ten pejsek dovede. V další části to byla ukázka zákroku po jednotným velením, kde jsme znovu využili služebního psa a prakticky ukázali s tím znovu i zadržení. Pro děti byl připraven opravdu zajímavý program. Máme tady program takových venkovních aktivit, protože se snažíme rozhýbat děti, a máme tady fakt netradiční aktivity, takže aquazorbing, to je poměrně známé, máme takové speciální lodičky, co jsou vidět tam v dáli, a bodyzorbing, ale disponujeme obrovitánským množstvím různých aktivit a programů a doplňujeme na dětské dny všude možně. Školy a podobně. A už se vám někdy stalo, že jste třeba museli zasáhnout, že jste třeba musel skočit do vody a zachránit nějaké dítě? No, jakože že by bylo ohrožení života, to naštěstí ne, ale skáčeme do vody a někdy padáme do vody, to se občas stane jako instruktorovi. Kdo vám pomohl tuto akci zorganizovat? Tuto akci nám pomáhá organizovat obec Tvrdonice, která nám přispívá na činnost, a dále potom místní podnikatelé. A ještě větší mírou nám tady dále pomáhají motorkáři Podloží Riders. A co říkáte na účast? Účast jako každoročně bohatá. Máme tu výhodu, že tento areál je veliký, takže opravdu těch dětí tady bývá hodně. Tak jak dlouho jste tady? Tak hodinu. Takže už jste viděli i ten zásah té policie, co tady ukazovali? Mhm. A co na to říkáš? Mně se to teda hodně líbilo. A co tobě? Jo, taky. A co celkově říkáš na tenhle den dětí? Jo, je to super. A kdybys mohla říct, minulý rok to bylo lepší, nebo letos to je lepší? Asi letos, protože minulý rok jsem tu byla s takovou kamarádkou, která pořád brečela. Takže když už tady máš kamarádky, co nebrečí, byli jste si třeba vyzkoušet ty vodní atrakce, co jsou tady? Jo, na tom člunu jsme byli. A bylo to super, nebo jak se ti to líbilo? Mně se to strašně moc líbilo, protože mi to přišlo takové zajímavé, že ještě jsem to jako atrakci nikde neviděla. Je vidět, že obec Tvrdonice se pro děti snaží dělat velmi zajímavé akce. Co říkáte? Daří se jim? Za nás určitě ano.